Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Kříž. Pokud náhodou někteří z vás nevědí, jak jsme se s panem Martinem Křížem viděli poprvé, tak se na to taky podíváme, protože my spolu probíráme my spolu probíráme čínštinu, tak bychom se podívali na první hodinu. Já vám to ještě přepíšu do fonetický... To bude to hodné, já bych tohle měl trošku čurbes. Použiju zase tu černou. Teda. To zase vezmeme černou, dobře. To přijde nějaký krátký. Jo, teď zase začne ta výslovnost. Takže, já se asi možná posadím na to své původní místo. No, seděte si na svoje, jak jste zvyklý, při hodinách, no. Čili... A teďko to musím nakreslit tyhle tři obrázky. To je v případě, že byste chtěl posléze nechat vzkaz, tak má smysl asi se naučit tu grafickou podobu, ale pak, když chcete čistě jenom konverzovat, a rozhodně to nedoporučuji. No já bych třeba chtěl nechat lístek. Vzkaz, tak potom je určitě... Čili tohle to přes pauzák skopíruju. No ale tam je taková poměrně... Ale když si to naskenuju, tak to mám v komputeru a vždycky, když potřebuji, milujte, jak to vytisknu. Buď, anebo se to naučíte psát a když si vás ona uvidí v procesu, že tvoříte přímo ten vzkaz, tak určitě... Já vím, ale to je u mě práce na půl dne, že jo? Tam je to... A ještě mít náčrt před sebou a počkej, něco uvidíš. Tam je ta logika docela... jednoznačná, napřed se píše to, co je vlevo, pak to, co je vpravo, pak to, co je nahoře, pak to, co je dole. Tomu a vůbec nerozumím, co jste teď říkal. Ty pořadí těch tahů, myslím. Pořadí tahů? Pořadí tahů je důležité velice. Jako já si to nemůžu kreslit podle toho, jak já chci. To je hodně nepraktické, protože když byste to psal pokaždý jinak, tak právě při zapamatování těch znaků, tak je důležitý propojit tu vizuální, motorickou a eventuálně auditivní složku paměti a pak, když to budete psát pořád stejně, tak se to zjednodušuje ten proces. Pardon, a on je na to teda nějaký návod, jak tohle to psát? Určitě, musí to být vždycky psaný ve stejném pořadí těch tahů a takhle si to vlastně zapamatujete jako objekt, ne jako jednotlivou změť tahů. No dobře, ale vy... Dobře, ale mám na to nějakou říkačku teda na ty tahy? Jako no, jak jsem říkal, napřed to, co je nahoře, pak to, co je dole. No to mě vůbec nepomáhá, ale... Jste si všiml, já jsem začínal tady odsuď, takže napřed na to, co je nahoře, pak to, co je dole. Já vím, ale tam je velký problém, že já si zapamatuju takový přeškrtnutý ječko. Vy začínáte nesprávně, začínáte odsuď, správně. Pardon, nejdřív nahoře. Teda. Nahoře, pak to, co je dole. Či nejdu nahoře a pak udělám co? A je důležitý i ten směr, který jste teďka trošku neúplně... Já jsem začínal od zhora dolů a vy jste začal od spora nahoru, což může měnit úplně význam. Například, vám řeknu takový příklad jeden. Například znak, tenhle ten určitě znáte. No. To je... Já taky můžu zavolat jenom, ne? tohle to je znak... Tohle panduláček normální. No a tohle to znamená nebe. Tohle, nebe. Tien'anmen určitě. Jenom vysvětlu, že je důležité ten směr těch tahů. A když to napíšete teda zleva, tak je to nebe. Jestliže byste psal zprava, vypadá to trošičku stejně, nicméně to... No, ne, trošičku. Tento znak je tien, což znamená nebe, a tento znamená zemřít mladý. Dobře, to znamená, já dostanu něco a řeknu, a teď si jdu študovat, odkud to je tažení? A jak to poznám? Ono je to trošičku vidět, když se podíváte, já jsem to malinko odflák, tady se přiznám trošku, teda tady je vidět, že se zužuje ten tah v tom směru. A, jo, takhle, takže to mám hned. Já se jenom podívám, jak se to zužuje a hned vidím buď, že zemřeš mladý, anebo nebe. Nebo nebe. Ona už se mnou jde na oběd, jako... nadšená z toho, jak pěkně mluvím. A co mě tam hrozí, že jo, když se v tom nevyznám? Můžu čekat teda, že budu mít talíř nebo misku, talíř. Oni málo kdy chodí Číňani, obzvlášť, byste byl teda v této situaci, tak málo kdy se chodí jenom ve dvou, většinou je tam 5-6 lidí, proto jsou ty stoly kulatý a málo kdy máte taky jenom talíř pro sebe, většinou jsou to mističní. Ježišmarja, že tam bude se mnou jíst, co tam bude sedět, takže já tam půjdu s touhletou
slečnou a tam přijde druhý se slečnou a budeme jít všichni dohromady s jedným misky nějakého konzumního psa. On může být ještě mnohem víc lidí a na těch mističkách se to přináší najednou na stole, vy si berete to, na no co máte chuť. To tady se dělá taky, no, ale jakože když nás je víc, tak si to tak dovolíme, no, ale s cizíma, když jako nechci jíst. No, ono je to takový, že ten obřad jídelní, tak je krásný právě tím, že vy si můžete různě nabízet. Já to nemám rád. Já chci mít svoje a ať mi do toho nikdo neleze. No a právě na co byste si měl dát určitě pozor, takže Číňani jednak dbají na to, aby na talíři bylo všechno pečlivě nakrájené, abyste ano. už nemuseli dělat žádnou práci, vy už to, to má dělat kuchař tu práci, ano. jako nakrájet, všechno, aby už si máte jenom užívat. Ano. Jenže tam je taková jedna, takový jedno nebezpečí, že užívat se znamená opravdu se uvolnit. A to znamená, že třeba není problémem, jak si dávat průchod s různým zvukům. No právě, že nejenom. Jo, až takhle? Mm. Prosím, a to taky všichni, jo? No, jako když se vám chce, tak můžete. A kraj. Do tam větra, nebo jako? Tak ono to většinou... Můžu se zvednout a jako odevřít okno, pak? Ono to většinou, tak jak je to jídlo čínský, takový aromatický, tak vlastně... se to spojí v takovém... Jako... Je to něco jako vyvařený růžový kvítky asi. Pak ještě může být další problém, že vy často nevíte, co s těma hůlkama. Takže no. dost často si je lidi, aby je nějak odložili, tak si zapíchnou do té misky s tou rejží takhle. Ze no já to umím docela s hůlkama. Jo, takže to byste bylo výhodně. A dám si to blízko, to tak nejde daleko. Abych to mohl hrnout, jako. No. A taky, než on vedle mi tam hrábne. A můžu mu dát krosček, když se tam hrne. Já jsem u masa, tak mu dát krosček, že teď tam neleze. A druhá věc je, tak kam bych jí mohl ještě pozvat? Tak na oběd bych jí mohl pozvat, ne? Na procházku do parku, to je ještě jako docela vhodný ráno, hodně brzo ráno. Hodně brzo ráno do parku? Tak třeba v pět, nebo... V pět hodin ráno. To je nejkrásnější. Jakože mě doprovázela slepýho někam. To jsou právě ty nejkrásnější momenty, kdy třeba v Pekingu speciálně... Jakože bych si dal na čtvrtou budíka, protože se jdeme projít. No, protože vy si můžete jít zacvičit tai chi. A to je právě takový moment ráno, kdy se zvedá veškerá energie. Ano. Všeho možného. Moje ne. Moje až později. No a v tom parku právě vy jednak můžete pozorovat ty cvičící starší lidi, nebo tam jsou... No radši spím. Tak tam ještě vlastně starší pánové venčej cvrčky, co takový ty... Taková... Pane Kříž, neděláte si ze mě prču? Ne. Oni venčej cvrčky? A tečko je jenom delikátně. Cvrček říkáte čemu? Tak, oni jsou, ty cvrčkové jsou samozřejmě v kleci, takže to se musíte... Jsou takový klícky. Takový bambusový klícky. Pane Kříži, tak oni chodí s klecima, v tom mají cvrčky, jo. Jak jsi na to přišel? To dělají teda spíš starší pánové, teda. Starší pánové chodí se svými cvrčky. No, oni mají právě v té bambusové klíce zakrytý černým plátnem. A jakmile začíná vycházet slunce, tak je pomalinku odklopěj to plátno a teďka ten cvrček se rozcvrdliká. To je právě ten nejkrásnější moment, kdy zaslechnete po ránu. To fakt dělaj to? Ne, no ale spíš starší pánové, kteří na to mají čas. Ty už si chodí takhle cvrka do parku. A ono je to... Já no, už bych si pomalu chytil svýho cvrčka. Martin Kříž! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou buď divadle Ponec a nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Studenti přibývají, ne? No teďka se to teda rozjelo, to musím říct, no, že... No my to tady propagujeme, co můžeme. My jsme na půlčínský pořad, my se chystáme na budoucnost, víte? Já jsem teda zaslechl, že se vaše žena učí vietnamsky, jsem slyšel. Pardon? Že se vaše žena učí vietnamsky. Moje žena, že se učí vietnamsky? No, jestli je to pravda. Ne. Ne? To je divný. No divný by bylo, kdyby se učila vietnamsky.
Takže nevím, proč by to dělalo? No já jsem právě slyšel od mého kolegy, že k vám domů chodí učit vietnamsky.